Já děkuji řečníkům, zároveň se jim omlouvám za to, že jsem je terorizovala kvůli tomu času, ale teďkon do 17.45, což je asi 25 minut, by měla probíhat nějaká diskuze. Pokud máte dotazy, tak se tedy prosím hlaste. Já si chtěl bych se chtěl zeptat, nebo spíš, no, možná spíš tu připomínku Nikola Tkaček, jestli ty zdravotnické otázce v těch formy, já si myslím, že by, slyšel, že se o tom i mluví, že vlastně toho Hegera jako docela začali na něj tlačit s tím, že by se mělo povinně zavést to, že budou zveřejňovány prostě ty platby těch pojišťoven těm jednotlivým zdravotnickým zařízením a že se musí sjednotit taky ty platby. Že teda v první chvíli smutný nejsou, to se přiznává docela i jakoby oficiálně nejsou. Myslím, že někde přišel s tím ten Deník Insider, který se stavil dokonce teda jako nějaký ty nemocnice nejvíc jakoby placený, který dostane nejvíc od pojišťoven. Ale jako v podstatě dá se říct, že prostě by to vyřešilo hodně věcí, jako hodně z toho problému, toho agelu, lidí český průmyslový pojišťovny, pokud by zapravil se vůbec možná byl úplně lepší opustit ten bodový systém, nahradit ho prostě jako opravdu jasným stanovením, teda za jaký výkon budu, jaký peníze. A za druhý prostě teda opravdu sjednotit ty platby těm nemocnicím, těch zdravotnicím zařízení. To si myslím, že by mohlo být takový jako základní krok. Potom jsem ještě chtěl říct, tak určitým způsobem máte pravdu, nicméně problém s ministrem Hegerem je, že on něco jiného říká, něco jiného dělá, v tom je mistr. On bojoval s IZIPem tak, že jsme ho málem zaplatili dvakrát, on vyčistil VZP od Marka Schneidera, který má teď svého ředitele, to je jeho člověk. Jo, čili mediální obraz pana ministra je poněkud něco jiného než realita. Mě už dlouhou dobu, já jsem sedím ve správní radě VZP, jsem navrhoval, aby správní rada, nebo respektive pojišťovna zveřejňovala program správní rady, aby se zveřejňovaly veškeré materiály, které tam jdou, protože to jsou veřejné peníze. Rozhodnutí správní rady bylo negativní ze strany koalice, nikdy se to nepodařilo. Dneska mimochodem se novému panu řediteli odhlasovala plat, aniž bychom na stůl dostali nějaký materiál písemný. Jenom tak řekli, bude to stejně, jako to měl Horák, a tím to skončilo. Jo, čili, a to dělá Hegerova ministerstvo, takže od něj nějakou snahu, oni to sice říkají, ale oni to neudělají, protože on dostane přes prsty, že tam kolem něj, on je taková ta fangle, jako je ten druhý Schwarzenberg, co vypadá jako hodný člověk, a dostane vždycky přes prsty a prostě rozmyslí si to. Jo. A co se týče těch plateb těm nemocnicím, zase, to je čistě v rukou ministerstva zdravotnictví. Čistě v rukou ministerstva zdravotnictví. To určuje vyhláška. No. Pokud někdo v minulosti měl strýčka na pojištění nějaká nemocnice, nebo měl ostrou tušku, když byly ještě výkony, tak od té doby, protože se furt navalují určité historické limity, od kterých se nově na každý rok ta nemocnice platí, no, to nikdy nezměnil, tak se to táhne. A v té vyhlášce to vždycky tak je, že se vychází z nějakého historického limitu u té pojišťovny. Takže když měla historické limity nastavené dobře, tak dostává furt víc než pojišťovna, která nebo nemocnice, která byla v té době slušná. Jediný, kdo tohle z toho mohl nastavit, je ministerstvo zdravotnictví, protože to určuje platby těm nemocnicím vyhláškou. Neudělali to. O tom, že ty pojišťovny platí rozdílně, a to je dáno i tímhle s tím, protože vždycky ta VZP platila těm svým nemocnicím víc než, nebo teda ne svým, ale nemocnicím víc než ty ostatní pojišťovny, tak to může napravit jenom vyhláška, která to přikáže. Jo, je to, protože ty pojišťovny, když se budou takto nerovnoměrně platit těm nemocnicím a ty pojišťovny budou nerovnoměrně platit každá pojišťovna jiná, tak je to v pořádku s vyhláškou. Jo, čili zase, víte, neskákejte pro Boha na jednu jedinou věc. Heger a Kalousek umějí geniálně jednu věc, hasit požáry nebo volat, že hoří u požáru, který sami založili. Oni jsou příčinou nedostatku financí ve zdravotnictví, protože vysávají ten systém toho zdravotnictví. Kalousek si geniálně řeší problém státního rozpočtu přes zdravotnictví, nenavyšováním státního pojištěnce. 4 roky to stojí, to je nějakých 20 miliard. Kdyby se měli ve zdravotní 20 miliard, není problém. Jo? Zdravotnictví se dostalo za úkol platit očkování, který předtím tlačil státní rozpočet. Pro VZP 3/4 miliardy ročně. DPH miliarda ročně.
Jo? Čili oni teďka zachraňují ve zdravotnictví, že musí ušetřit peníze, které oni sami tomu zdravotnictví vzali. Jo? Takže nevěřte tomu, že oni vlastně něco udělají. A druhá je ještě poslední poznámka k těm nemocnicím a k těm smlouvám. No samozřejmě, a proč to nedá, nepřikáže správní rada, který ve VZP, když tam má vláda většinu, když o tom mluví, tak stačí to přikázat. A nebo to není tak jednoduchý, protože na to musí být souhlas druhé strany, protože to je smluvní vztah a muselo by to být v zákoně. No tak je to tady do zákona, co jim brání. Jo? A jako, rozumíte, to jsou jedna věc, skutečně mediální obraz, nejtypičtější věcí u mediálního obrazu byl boj ministra Hegera s ISIPem. Jo, kdy oni s ním bojovali tak, že málem z toho byla arbitráž, a když ministr zjistil, poté, co veřejně s Nečasem řekli, že je politické rozhodnutí ukončit ISIP, a šlo o ukončení ISIPu, kde tam byla zahraniční firma švýcarská, čili si koledujete o arbitráž, když vám ministr a předseda vlády řeknou, že končí soukromý kšeft z politického rozhodnutí, tak to už je, takhle dáváte jim právně arbitráž. Jo, tak on potom tomu ISIPu napsal dopis, ve kterém píše, já s tím nemám nic společného, to rozhodla správní rada. Mám to tady, že vám to ukázat ten dopis. Jo, čili to je vrcholný pokrytectví. Ale ono mu bohužel mediálně vychází, protože všichni říkají, ty zlí politici, ten zlej Schneider, ten zlej Horák, ta zlá sociální demokracie v té správní radě, ta zlá ODSka, hodnej pan ministr. Ne, on je součástí, integrální součástí téhle hry. Jo? Já jsem kolikrát mu navrhoval, někteří nabízeli jsme mu za sociální demokracii, za komoru, spolupráce. On vždycky se spojil s tím Schneiderem proti nám. Já si chtěl, že jsem to doplnit, že vlastně mi to jako co říkáte, protože vlastně já se tomu taky odpověduju v té otázce, Hegerovi vůbec nepochybuju, co to je to člověk, ale na druhou stranu, on taky rozehrával opravdu tak kulturu s tím Agelem. Jak on to teda má vlastně, kdyby to mě docela zajímalo, protože on na jednu stranu, jestli se mu to nějak vytrhlo, jako by prostě trhl z řetězu, on přece, když prostě byla právě to sjednocování těch pojišťoven, tam metal pojišťovna, která byla vysoce zisková, která vůbec jako nepotřebovala se s někým slučovat, tak se sloučila a dokonce jako by s tím souhlasili nebo nehlasovali proti tomu i zástupci, jako by to měl stát. To někdo z TOP 09. Ten Heger se nechal slyšet. No to už není člen teďka TOP 09, to jsme ho vyhodili. Já to dávám policii. No bylo se to dalo i policii, teda to slučování toho UG Metalu s tou Krenkovou, Krenkem kontrolovanou pojišťovnou, kde se byli přes. Tak moc jsem teda tomu Hegerovi jde. Chce to? Nebo se to už zaleklo, že ten Krenek je silnější, než třeba čekám? To je geniální otázka, protože skutečně mediální obraz proklamace je něco jiného. Ono to je ještě horší. Protože existoval návrh zákona, respektive ne návrh zákona, platný zákon, který v minulý volebním období prosadil svoji odvahou, a skutečně opravdu velkou odvahou, poslanec současné lidové strany Hovorka. Já to byl člověk, kterýmu díky němu neprošly některé Julínkovy reformy, protože on byl jediný uvnitř koalice vládní, který se tomu za opravdu brutálního nátlaku dokázal postavit. A jemu prošel ten paragraf, který tu fúzi zamezl. Schneider a Heger společnou rukou tento paragraf ze zákona odstranili a poté pan ministr bojoval s fúzí Agelu a Metal Alliance. Co tomu chci? Stačí? Jo, čili opět hasili mediálně požár, který sami založili. Jo, oni říkali, já to přeci si pamatujete proklamace, já jsem proti tomu, já to nepřipustím. Přitom všichni zaprávníci věděli, že ministerstvo nemůže to zabránit. Ministerstvo, když se ta správní rada jedna a správní rada druhá dohodnou, tak to musí ministerstvo podepsat. Tak je to v zákoně. To ještě tam se no, děkuju. Tak další dotaz. Mě by jenom zajímala jediná věc, vy jste se tady zmínil několikrát o tom Schneiderovi a já když jsem přišel, tak mi to přišlo, než je jako v pozitivním stavu. Je to tak? Myslíš, že o Schneiderovi? No, v pozitivním slova smyslu ne. On má pozitivní jednu jedinou věc, na rozdíl od pana ministra.
že ne, on na první pohled vypadá tak, jak vypadá. Pan ministr vypadá jako slušný člověk, ale realita jejich činnosti je úplně stejná. No ne, je takhle, jako druhá, jako, hele, zcela, je takhle, já nejsem ten člověk, který, když slyší mluvit Marka Schneidera, nebo Kalouska, nebo kohokoliv, jo, který, když tyto lidé řeknou, nebe je modrý, tak já nebudu říkat, ne, nebe je fialový, protože to říkají zrovna oni, jo, když řeknou pravdu, tak proč ne. Na druhou stranu, jako ptám se, proč to říkají. Jo, u pana ministra nepochybujete o tom, že je slušný člověk, ale určitě má nějakýho poradce, který mu to nakoukal, proč to má říct. Jo, a jako ten důsledek je ve finále stejný. A ještě velký rozdíl mezi nimi je ten, že Schneider, a to se říká ve sněmovně, drží slovo, pan ministr ne. Že Schneider drží slovo. Jo? Takže to je, ale říkám, to není hodnocení, jo? To je jenom prostě takový pár postřehů, ale jako říkám, já jsem jenom tady říkal to, že pan ministr bojoval se Schneiderem tak, že ho posílil. Že s ním udělal dohodu. No, protože logický bylo, že on přeci, kdy to říkal, ovládaná pojišťovna panem bakalářem Schneiderem, tady pan Horák je špatný, je to všechno jdu v člověk a tak dále. Díky tomu, že potřebovali, aby zůstala koalice, tak se Schneider vzdal funkce předsedy správní rady, zůstal členem správní rady a ředitelem se stal člověk, o kterém se ví, že to je Schneiderův člověk. A pan ministr ho vydává za svého člověka, nebo si myslí, že to je člověk. Jo, ale můžu vám říct, že už dvakrát jsem teďka viděl Marka Schneidera a tak veselýho a šťastného člověka už jsem dlouho neviděl. Tak Jirka ještě chce něco doplnit. Jo, já bych chtěl k tomu jenom doplnit, to je takový trojlístek najatých vrahů českého zdravotnictví. Heger, Schneider a ještě se tu nemluvilo o šťastný. Myslím si, že toho je tam třeba do toho trojlístku dodělat. Ale jenom k tomhle stavu, vy jste řekl dobrou věc, jo. Jestli jste si všimli pojmenování nového pana ředitele správní rady, on byl šťastný, byl v televizi. A tady už ta vyprázdněnost té politiky je tak dekonalá, že oni už ani nemarkírujou nějaký jakoby zájem. Karolina Pík na obraně je typický příklad z toho, že už je úplně jedno, co si myslí opozice, co si myslí lidi, co si myslí vojáci, odborníci, prostě to je úplně jedno. Prostě je to naše holka, která má tolik hlasů v parlamentu, tak bude prostě ministryní obrany. Jo? Stejná situace byla s tím ředitelem FZP. On říkal v televizi, to je naše politická dohoda. No ale on nikdy nic neřídil. Ne, on je skvělý kandidát. My jsme se na tom dohodli. To je naše politická dohoda. Tečka. Jo, a já když jsem říkal, prosím vás, pane doktore, já toho musím mediálně využít. Já musím v té televizi říct, že jste neudělali výběrové řízení, že to je špatně, že ten člověk je inženýr elektrotechnik, jo, že přišel z Temelína, že nikdy neřídil žádný zdravotnický zařízení, že s tím nemá zkušenost. Říká, to je v pořádku, to řekněte, to je politika, já bych to udělal taky. Mě to úplně jedno. On je úplně jedno, že opozici dává argumenty, protože ta opozice to řekne a nic se nestane. A jako tady je spíš otázka toho, co byste možná asi měli řešit, proč lidi jsou tak pasivní, proč lidi už na to nereagují. Na to tak další dotaz. Já jsem už to jsem zlý alternativa z demokracie, pardon, z anarchistů a sociální demokracie. Takže jak na to závěr tady může a s tím je první, když říká, že by se měli vydat nějaký alternativy vlastnictví produktivní s takovým výrobním produktivním. Vlastně ukazuje na to, že můžete si vlastně mohli říct, jestli jste vůbec analyzovali, že je to, a to se stalo v roce 89. Tenkrát se zhroutil takzvaný reální socialismus. A po celý Evropě poslední, že jo? Ale ten reálný socialismus se zrovnil, protože jsme to socialismus nereálné, jinak by se nezrovnil. To znamená, čemu tam došlo? Tam prostě došlo k tomu, že reálný, že státní vlastnictví se dostávalo konkurovat privátním vlastnictví, nedokázal to vysvětlat ani ekonomicky, ani technologicky, prostě občanů ve východní Evropě, včetně Česku jako Československu, měl zhruba třetinu reálního platu západního stejného občana. Jako, měl ten dneček na západě si vyšel jako lepších televizorů a všeho prostě a v nás prokrát okolo kuzexu.
Takže to byl jeden důvod, proč se to zoutilo, protože tam došlo ekonomickým prostě, jako byl takový vtip, že to říkali, že kapitalismus byl na Ukrajinu odpadky, a takže nic kolegnou rovna ta předena, že to se vlastně stalo, že ty korpasky se spadlo to v roce 89, ten nereálný socialismus. Ale prostě, to vypadá jako jsou ty alternativy, že teda kapitalismus, privátní vlastnictví a státní vlastnictví. Ale přesto je ta otázka stála úplně jiná. Tenkrát prostě bylo kapitalistický vlastnictví a v podstatě socialistický stát byly na dva proudy. Jeden proud byl revolutivní socialismus, to byl Marx, Engels a ty další. A ty prostě chtěli zavést státní vlastnictví a to v podstatě revolutivním způsobem, anebo i demokraticky, jak se dostalo u nás, ale bylo to po válce, když se byl prostě jako masakr, takže jako lidi vystoupili. Druhý proud byl socialistický evoluční. Ty prostě si člověk, že prostě družstvení vlastnictví je socialistní. Je v tom podnik, když to družstvo správně nastavili, tak je to socialistický ekonomický subjekt. A oni byli naprosto přesvědčení, že prostě družstvení vlastnictví ekonomicky zvítězí nad kapitalistickým. A to se nakonec z 19. století dělo. Už tam měl obrovský majetky obdo. Najednou se teda Židé teďka napsal stoletý program socializace a vzniku družstvení republik. Ale prostě tenkrát se prosadil bohužel v 17. roce socialismus prostě revoluční, který všechno pohřbil. To prostě byla, myslím si, že prostě v roce 89 skončil exces. To nebyla globální revoluční cesta, to byla prostě prostě následně implantovaná voluntaristická cesta vlastnictví. Já jsem ukázal na prostě nesoklá konkurence s privátní. A to zrušení si je takový konkurence schopný a mezinárodní družstevní svaz, který jako v podstatě tohle to byla cesta za první republiky sociální demokracie. Sociální demokracie vůbec nechtěla ze státního, ta prostě dělá socializaci v družstevňování. No, bohužel sociální demokracie v roce 89 se vůbec nepochopila. My tam budeme na to, aby prostě se vrátili ke původní programu socializmu. Za celá pokuda nevím, no. Ale to já si všechno prostě musíme si říct, že v roce 89 skončil nereálnej socializmus, což je reálnej socializmus. Já trošku Ondřeje předběhnu. Já se nemůžu zbavit dojmu, že socialismus a kapitalismus, tak jak jsme je znali, to jsou takové endemické kreatury, které vzájemně působily na svoji degeneraci tak daleko, až s malým časovým rozdílem odejdou do minulosti. I jako ekonom a jako nezavilý environmentalista bych upozornil na to, že příroda je velmi složitý systém, který dlouhodobě se snaží o udržení jakési rovnováhy a nalezení jakéhosi optimálního fungování. A v okamžiku, kdy ho nalezne, tak musí hledat nové, že jo? Tak jako Achilles nedohoní želvu. A myslím si, že tam bychom si měli vzít inspiraci a nevyzvěhovat ani soukromé, ani státní, ani družstevní vlastnictví, ale hledat rovnováhu v mnohotvárnosti, která může vést k funkcionalitě. Je to těžká cesta, tím spíš, když se podíváme na výsledky toho, co nazýváme stále ještě demokracií, když se podíváme na to, jací lidé nám vládnou, a to neplatí jenom pro Českou republiku, ale myslím si, že tímto směrem se to musí ubírat a to bude výsledek toho souboje titánů, socialismu a kapitalismu. Mnohotvárnost forem musí být posílena. Tak, co dodat? Já si myslím, že ta otázka roku 89 je trochu i složitější z hlediska geopolitického, že to není tak jednoduše analyzovatelné, nehledě na to, že si myslím, že je důležitý taky se zamyslet nad tím, jaký socialismus tady tedy byl, s tím souhlasím, jestli to třeba nebyl státní monopolní kapitalismus, který vlastně, protože že vlastnictví má minimálně 4 atributy, to znamená, jako, že můžete disponovat tím daným statkem, že ho můžete prodávat, kupovat a dědit. A kombinace těch 4 prvků vlastně vytváří 16 forem vlastnictví,
od nulového nějakého vlastně otroka, který nemůže vlastnit nic, až po tedy vlastně plné vlastnictví. A potom ty systémy se ještě liší tím, kdo může jak vlastnit a co. Takže v ten moment se ta analýza stala trochu složitější. Já si osobně myslím, že prostě ten minulý režim nebyl vlastně socialismem v tom smyslu, v jakém to slovo zřejmě používáte i vy. A skutečně si myslím, že v budoucnosti je něco, co by šlo v oblasti těch pojmů pojmenovat jako tržní socialismus. To znamená, a zároveň to ukazuje tu moji odpověď na vaši otázku, myslím, že hlavní problém je v tom, že se nám utrhl ze řetězů trh. Trh jako jedna ze sociálních institucí, to už ukazuje Karl Polanyi, jak kolonizoval i původně netržní oblasti, nebo ne, oblasti, kde vlastně ten pořádající princip trhu, to znamená zisk, náklad a tak dále, neměl vlastně původně místo. To znamená, že je potřeba, podle mě, a o to se dneska skutečně vede vlastně boj, zpátky v ten prostor veřejného uchránit jednak před tím trhem a zároveň se pobavit o tom, jestli nejsou jiné formy generování třeba práce, než právě tržní, protože, že jo, jak určitě bude dneska říkat i Ilona Švihlíková v tom dalším panelu, problémem té společnosti je taky růst a ideologie růstu, ideologie spotřeby a ideologie práce. Tyhle tři prvky, všechny jsou nějakým způsobem dneska zpochybněny a je potřeba tu společnost definovat nově, jinak. Jo? Práce, kterou generuje pouze trh, evidentně nemůže do budoucna stačit, musíme vytvářet jiné vlastně komunitní, nebo dejme tomu jakoby více racionálně postavené formy vytváření práce pro vlastně členy té společnosti. Skutečně si myslím, že problémem je trh v tomto smyslu, že se jakoby kolonizoval i jiné prostory, než ve kterých vznikl. A skutečně já bych řekl, že je potřeba minimálně v tuto chvíli pracovat na tom, aby existovala nejen diskurzivní rovnost, pluralita těch různých forem vlastnictví, ale aby existovala i právní rovnost, to znamená, aby ty formy vlastnictví měly stejnou právní relevanci a hlavně, aby měly i stejnou startovací pozici, to znamená, aby třeba to družstevnictví, pokud bychom o ně měli dneska přemýšlet a uvažovat, mělo nějakou podporu z různých institucionálních rovin společnosti. Stát, kraj, obec, jo, a tak dále. Takže asi takhle velmi stručně. Já si vezmu na chvíličku slovo, jestli dovolíte. Já nejsem ani politolog, ani sociolog, ani ekonom. Mám spíš takové jako praktické zkušenosti z toho zdravotnictví. A ono, opravdu to není až tak úplně o tom vlastnictví. Když se podíváte na funkci nemocnice, tak vám stejně zhoubně může fungovat státní nemocnice, která je tunelovaná, anebo soukromá nemocnice, která je, kde někdo vyvádí zisk. A vlastně v sledku to může být úplně stejný. Jo, protože tady, pokud ten nebude fungovat jakýsi právní, morální, funkční rámec toho, co to má být, pokud to nebude vynutitelný, tak to prostě fungovat nebude. Stejná věc je, když jsem mluvil o té jedné pojišťovně. Můžete mít jednu pojišťovnu jako spásu, a zároveň můžete mít jako jednu pojišťovnu jako opravdu naprosto brutální nástroj, který zažene to celé zdravotnictví někomu. Pokud bude ovládaná politikama, politiku takovou, jaká je. Jo, čili ono to je i o těle věcech. Ono to je hodně o politicích, o tom, komu sloužejí, jestli se neutrhli z kontroly lidí, jestli už dávno jejich pánové není někdo jiný, než otázka je vlastně, kdo vlastní tuhle republiku, jestli lidi a nebo někdo jiný. Jo? A to jsou ty základní otázky, protože skutečně soukromá nemocnice může fungovat úplně stejně jako státní za podmínek, pokud budou nastavený a dodržovaný a kontrolovaný. Já bych ještě hodil Ondřejovi trošku vidle do kola. Otázka je, co to je vlastně trh. Trh není nějaký samostatný fenomén, ale to je vlastně prostředek komunikace mezi výrobou, produkcí a spotřebou, potřebama. Jo? My jsme si zvykli, nebo do jisté míry jsme i přijali tu interpretaci, že ten trh je král a zároveň jsme tím implicitně akceptovali, že v procesu, v tom tržním procesu budeme ochuzováni. Takže možná, že by bylo dobré se zamyslet i z tohoto hlediska, byť to nezní moc ekonomicky.
rejpnutí, dovolíme si, ne, dovolíte jedno rejpnutí, ono je to možná tím, a teďka nechci podezívat vás, protože s váma naprosto 100% souhlasím, ale že poslední dobou dáváme příliš moc sluchu ekonomům. Jo, a já to připodobňuji k jedné věci, jako kdyby pacienta, a pozor, ještě v horším případě to nejsou ekonomové a národohospodáři, ale jsou to účetní. Jo, a to už je úplně jako kdyby pacienta léčil klinický biochemik, který nad něm stál a říkal, vy máte moc cukru, ten uberem, tady máte draslíku, musíme přidat, sodíku hodně ubereme, ale vůbec mu bylo úplně jedno, co s tím pacientem je, co ho bolí, jestli je mu plbě, jakou má náladu a vlastně s čím stoná, ale hlavní byly ty čísla. Jo? A já mám pocit, že prostě by ty ekonomové měly být jenom jedním z těch lidí, kteří raději těm, kteří rozhodují tedy politikům, a mělo by se víc naslouchat sociologům a historikům a filozofům a politologům a tak dále. Já s tím 100% souhlasím, ekonomie jako poněkud churavá pavěda si vlastně podmanila velkou část společenského prostoru a tím narušila rovnováhu. Výsledky vidíme na každém kroku dnes a denně. Takže ekonomie by měla sloužit společnosti a ne společnost ekonomii. A už vůbec ne ekonomice, což je úplně primitivní varianta ekonomie. Už tak dost primitivní. Tak já se omlouvám, ale ještě nechám naposledy zareagovat Ondřeje Lánského, protože už je 17.45, tak budeme končit a na další dotazy už se bohužel momentálně nedostanu. Tak já ještě zareaguju na poslední reakci Jirky Štega s tím trhem. Co tím myslím? Já jsem tím myslel spíš určitý princip tržního jakoby fungování trhu jako principu. Já velmi to zkrátím, nemyslím tím nic jiného, než to, že trh jako sociální instituce se řídí určitou racionalitou, a to sice racionalitou vrcholně instrumentální, to znamená racionalitou, která není schopná počítat s jinými prvky, než jsou prvky má dáti dál. A tento původně v omezeném prostoru působící princip, skutečně na tom středověkém trhu, postupně kolonizoval jiné sféry společnosti, například práci. To vůbec není samozřejmé, že člověk prodává svou práci na trhu. To je výsledkem historických procesů a je to jeden z velkých problémů, se kterým se musíme vyrovnat. Já velice děkuji všem našim panelistům, děkuji za vaše dotazy z publika a jenom bych chtěla říct, že od 18 hodin bude závěrečná konference Pražské školy alternativ pokračovat panelem Kritika současné politiky a finančnictví a ve 20 hodin tady potom po tom hlavním programu bude Bezdomovecké divadlo, kdybyste chtěli zůstat. Děkuji.